Takže čau, tady Epic Friends. A máme tady hosta. Čau, Tomáše. A rozhodli jsme se natočit první online novku. Side 2. Sword Side. Oba na pouti, no. Jak je to vypadá. Takže trénink. Začneme tím teda. Tady to píše nějaké to. Aby to neprodal koupit bez bazuky. No tak dáme jednu myš. Kolik stojí bazuka? 5? A my Aha, máme 5. Tak dáme start. Tak Pojďme start na první. Já jdu. Ne, já jdu. Teď jen si jít bazem, Ale oni vypadá úplně jinak. Cože, tak to je dvojka. A dvojce. Nemáš jednice a trojce. To vlastně zkoušeli i trojku. Ale to se nám odhadla. Na té dvojce něco bude? Tu trojku se úplně zlamili, jo? Jo, my jsme úplně tam vymřeli, koupili jsme špiona, hej. Hej, to super přesně ovládal proti jedničce. Když ta jednička byla taky celkem lehká. No, celkem to bylo hodně luxusní, jo. Co? Ta jednička. Jednička? Mně se celkem líbila proti trojce. A zase tady, když si všimneš, že když na něho klikáš, tak tam není ten terčík, jak tam byl. A je tady mapa. To tam bylo taky, jo, to tam bylo. Bum. Super lameřit, jo. Hej tak, ale... To se policie hraje. Že vždycky mi vystřeláte. Protože ono vlastně, když neposkočíš, tak se ti nepohne ta muška, víš jak, ne? Počkej! Takhle. Ty vogo, těch to bude. Hej, a koukej si, když teďka na něm najdeš, tak tam není ten terčík. No je tady šupečka. No ale není to ten terčík. Jo no. Hele, wanted. 5000. Jo, 50 000. Jenom to ne, tam je jenom jedno VIPčko. No, to bude? A ty jsi říkal, že to tam bude hodně. Ale na té mapě, aha, tak tam jsou možná nějaké výbušniny. Kombo 4. Už to bylo. Aha, jo, ty označené, to tam byly bomby. Na té mapě. Já podle mě ta trojka je dost delší. Tak stejně to nedohrám během 10 minut, nebo 20. Bazooka, komando Grindy. Ty, ale to stojí 10 000. No? To je ta helikoptéra, to je malinko. Která? 25? Tank. To je nová. Tank za 15. To si koupíme. Jo? Tank? Na tank jedem, nebo koupíme bazuku? Tank. A jdu. Hele, bazuka má jenom 10 a pak musí dobíjet, tak proto jsme umřeli. Já jsem si nehlídal, kolik máme nábojů. Tak pozor. Jo, ty budeš ty, Tome. Tak jeď. Pozor, civilistí. Hele, čuku. Balón. Který že ten balón? Já jsem taky. Odstřelit. Odstřelit, spíš už jdu. Nebo že jsme se od něho odrazili jako. Nice. Vyskočím z pozoru. Ty to posunul. Tak to nedělal. Ty jsi nevzal ty... Co nevzal? Ukáže to, já to zkusím znovu. Co nevzal? Ty tam byly asi 5 dětí. Duchovák? Ano. Ještě nemáme. 13, 2000, jo to dám. Počkej, kde jsou? Uděláme trojdíl nebo dvojdíl? Já nevím. Uvidíme podle času. Počkej, tohle hraju znovu? No tak. Ty dělá retry. Já vím, ale... Jo, Ne, to je něco jiného. Jo, no. Ne, není. 5 civilistů tam bylo. Proč? No, tam se ti ukazuje, kolik tam bude civilistů. Já vím. Víš, tady tyhle si nevzal. What the fuck? A přijdu. Ty větičky. To si děláš. Ale tak to nevadí. Ne. To bychom dostali jenom 250. Nemám hrát, já to. Nemám hrát teďka. No to tak. Tak. A vylepší se. A vylepší.
Mám já si toho 17. Chápu. Tak teďka jdu já. Ty hrá teďka tu moji měsíc znova. No, co? Takže teďka jdu já. No, co? Jdem to prokřovat. Dobré. Ježiši. To jsou bomby, ne? Aha, to je přesně udělané, aby si z této době koupil tank. Tak dokáže skákat. Ne! Tak dobře, vezmu ty hvězdičky z tanku. Takže 3. Čau, jsme tu zás. Jo, jsme zpět. A jdu pozbírat ty hvězdičky. Zřejmě, jak to potom bude vypadat. A se střelí úplně. Ale on tam nevyjumpuje ten tank. No, sestřel to zhodíš. To strhneš. Aha, dobré, já tam pozor, těžká náhoď, ty vole. Přilej odsud. Ty vogo, co to bylo? Já vím, ten tam je hodně silný. To je monster, ty jo. A jestli... A to tady skočil! No, tak si tam toho přiloží. Škoda, že už... Ne, nemusíš to. Ne. Nemusíš to neklikat. To stačí nahoře na mapě, myslím. No to bych počkám, že klik. What the fuck? Ne, musím tam. Jo, nemusíš, dívej. No. Chápeš? Dívej, jedeme, Jo, to chápu. 5, Aha. jedničkou, číslama se to přepíš. Aha. A jedeš. To je hodně. Střílej. Pamem. 730 za tohle tu myslím. Co? Povlámčku nálo. Tam si bych odstoupil. Pozor! Když s tou jedničkou odjeď. Odběhni s ním, no. Může. Jdi to. Ten dobře spadl na záda. Já Si uvolním. nestřel, tak to si můžeš i zabít sám sebe. Uvolním cestu. On to neprojde! Ne, zabij tam s jedničkou, protože když to zbozíš, tak tam tak nevyskočíš. A se Dobře, tank je strašně silný, ale... Ale nemůžu skákat. A helikoptera by mohla být lepší. Myslíš, že helikoptera lítá? No. Jakože, já vím, že helikopter... Doběhni tam s nima. Ježíš, vem si dvojku, vem si tank. Není šel. No tak si vem tank. Teď já se schovám. Tu a dvojka. Pozor, žeru! Zabijou. Uhni s tou jedničkou. Uhně to... Ty brďo. Dobré, máš to. Zase. Ty velkou 5000. Tím tankem to luxus. Ty velkou, homoče. To je brutální. Hele, 7. Vidíš, on potřebuje ošetřit. A čím ho mám to? Tohle? Ne. Jo? Ne, to ho ošetřil. Kupuješ si helikoptéru, teďka. 9, ničem 25, že? Nebo artillery? To je na dálku snajpne, že? Nekupuješ si helikoptéra. Nebo big tank, ten bude skákat. 50. Jo, no, zkusím 20. Jo, no. Já jedu honem na čtyři do Pekínka. Jo, že to bude, tam bylo, že nemusím. Games. Stejně myslím, že můžu čtyřka, to je to ale tohle se bude něco dobré. Má jenom hvězdičku, maxou 3. Tak, 2! A teďka budeme potřebovat tam pohtítka. 1. Máš tam Ečko, když se vybehl. No. A teďka tank. Půjď na to odborníky, kámo. Proč? Protože To jo, dobře, máš pravdu. pozor, s jedničkou. Víš? No, ještě se mě nezabil. Jsou tady jenom ty dva, ne? Ne, tam potom budu vidět. Já to asi nemůžu vouknout, že? No, dobré. Tak to by nebylo tak vytvořené blbě, že? Ne, bazuka! Nesmíš ho zabít, protože jinak se ti to vypne a nebudeš moc vzít typky. Nevypne. Aua. Tam musíš na to těžké náhod. To je pravda.
potom.